Na Hradeckém Tylově nábřeží se uskutečnil další ročník svátků keramiky a skla. I tentokrát si mohli návštěvníci prohlížet a nakupovat výrobky sklářských a hrnčířských řemeslníků z celé republiky a obdivovat předvádění tradičních řemeslných technik. K vidění bylo například rytí písma a ornamentů na sklo. A jak dlouho to děláte třeba tuhle tu věc? Konkrétně rytí skla, 20 let. A máte nějaké vzdělání k tomu? Nebo to je daný z hůry? Já jsem vyučený v oboru. Bohaté hrnčířské spektrum nabídlo i tradiční ručně točenou keramiku. My tady za Artbáby předvádíme jako autorskou ručně vymačkanou keramiku. Hodně děláme misky, čajové misky a takový artefakty, různé vázy. No a větší mísy. Výrobky si mohli návštěvníci zakoupit. U tohoto stánku s nádhernými keramickými výrobky jsme se dozvěděli, že je vyrábí maminka prodejce a k této zálibě se dostala až v důchodovém věku. Vůbec bychom to do ní neřekli ještě jak před 10 lety, ale přihlásila se na kurz keramický, kde teda dělali nějaké mísy, spíše nádoby a ona říkala, že prostě vyšla z toho figura, no, tak dělá spíše v tu figurální keramiku, jak bych to nazval. Letos proběhlo nábřeží keramiky a skla už po 12.